Что там делаешь? Как? Где я, Ружейка? Где я, Ружейка? Как? Где я? Charlie's lovely best. Put my mouth on. Gde máš uvádať? Na, hele, tady je. Au. No. Proč to vypla? Pus na hlas. No pust to! No co jsi udělala? Uženko, co jsi udělala? Je, jaký máš hezký vlasy, je, jaký má dlouhý, no. Děláme culík? Děláme culíček? Proč? A co ti mám dát? Ale co? Volej Nelly. Volej Nelly. Volej. Jo, jaký má velký vlasy. Takže na zem má vlasy. No, je to. Ne, Ruženko, ukáž vlasy. Ukáž vlasy, no, jo, děj, ca. No, ona má hezký vlasy. Joj. Vyděláš si culík, jo? Šapu z písničky. Joj, ona si dělá vlasy. A kde máš gumičku? Jaj, si dělá culíček. Jako má práci. No a kde máš culík? Kde máš gumičku? No kde? Máš gumičku? Ne. Nemáš? Jo, má. No udělej si culíček. Necháš to? Necháš to? Necháš to bejt? Ne! Ženko! Je to hezký? Ow! Jaká je dobrá, hej. Dostaneš.
Necháš to? Když jej schodík, stromek. Když... Dej to nahoru! Vem si boty, kam si je dala? Kam si dala boty? No kam si je dala? Já, jak si chce udělat culík, je? Ta co máš s těma vlasama? A udělej bye. Bye. Jo, I umí, bye. A pošli pusinku. Ruženko. Udělej bye. Jakou má práci s těma vlasama. Ty chceš řeben? Chceš řeben? Joj! Joj, ty vlasy! Nebouchej se! No, má hezky! Je kind of man. Už to máš?